Máme 6.5.2018. Koupili jsme si všichni, no už všichni, prostě parta lidí jsme si koupili víkendovou jízdenku a pojedeme my dva, tři, až tady tento, pojedeme do Prahy na Žabáky, nevím jestli tam jezdí, možná ne, možná jo, a to jedno, máme výlet za 230 Kč do Prahy. Ne, tak jezdí jenom jeden, nevím jestli dneska pojede, nikde je psaný, že dneska nejezdí. Třeba budeme mít štěstí a pojede. Ale výlet dobrý. Takže včerejší rychlá akce se zatím vydařila a míříme do Prahy. Něco je zhruba za 5. 4 za 5. No, něco přišli do hodinou a jedem. No, prosím vás, už, no. Noob. Cestu do Prahy si krátíme hraním hry na mobilu. Čím jiným než vlastně opět vlakama, i když to vypadá jako metro, ale to spíš hra vlaku, simulátor vlaku. A už se blížíme do Prahy, tady byl někde Praha, Klánovice. A za pár minut budeme v Praze. Takže následující plán uslyšíte za chvilku. Nasedneme, natočíme si odjezd Štokrát a pak nasedneme na osobní vlak do Čerťan, opere Brejlovec a dvě bereme TEEO. A to se dozvíte za chvilku, takže zatím. Docela hodně se tady toho sešlo. Ale na to jsme v Praze, tak jako lidi nic moc. Protože to je pár, to je, když jede Matěj a jede neveřejnou jízdu. Tak pouze ti lidi, co jste opět vlaku, co jdou vyfotit. Prostě jako nic moc na to, že to je Praha. Hele, takže lidi, je menší změna, nejedeme Brejlovcem, jak jsme původně měli a Čerťan a tak dále, ale jedeme do Lužné u Rakovníka na parní víkend. Tak to prostě co? Jo, oni se střílejí ti fírové. Jenže bohužel tady funguje tak dobrý způsob, že nám připoj v Hostivicích, Hostivice ujel, takže čekáme na další spoj, který pojedeme do Kladna a v Kladně budeme asi zase čekat. A z Kladna to probojeme do Lužné. Máme prostě na můj spoj, jsme totálně nasraní, no nejsme, ale nevadí. Tady Vašuk se šel vymočit. Tady jako na vesnici. Tady je na vesnici, jmenuje se to Praha. Takže no, kapesníky Pepsi, jo. No, kluči, nemůžu dělat reklamu. Ale jsme jakože v Praze. Nejsme. Nejsme, tak nejsme v Praze. Ale jsme v Hostivicích. To je jedno.
Jdeme prostě do Lidla u Rakovníka. Všechno je to jako je pražský, to všechno je to tady takové. Hele, ono to je tady pražský. No. Hele, vole, to je fakt tady také. Jo. Takže... To jsou takový pražský. Když tak ten za vzduch je tady takový čistý. A takže... Za chvilku se vám ozvem. Já se asi... Nacházíme se v Kladně, Ostrovec, udělali jsme si menší... Počkej, Romane. Musíš tam dát tu písničku na ten úvod. Však to tam bude, neboj. Jo? To už tam je, to už to slyšeli. Splníš její přání. Splním. Dobře. Snad se mi to nějak povede. Jo. Když tak, to nechám někomu se stříhat. Tak... No, takže jsme si udělali menší výlet do Kladna, Ostrovce. Kladno, Ostrovec. Ať nemusíme čekat v Kladně a teď se jdeme podívat tady po městě. Možná dojdeme do Kladna město. A prostě je tady opa úžasná cesta. Chodníček jak vyšitý. Dobře, tak zatím zdar. Auto, moto, je to start, start. Já pojď, ne. Cesta. Da. Hey, go, tady. Kde je to cesta, vole? Já jsem slepá. My jsme blázni, lidi, my jsme blázni. Máme 5 minut na vlak a už jsme někde v Kladně. Chceme jít o zastávku dál, jakož blíž, prostě o zastávku jinde. A nevíme, jestli to stihneme. A proto natáčíš toto video, vole. Jo. A pak pokud nám jede tady ten vlak, tak jsme na další hodinu v píči. Špatně, jsme skončili v Kladně někde. Teď musíme se sakra pohnout. Měl jsem takový nápad, ani jsme na nádraží, že si půjdeme podívat do města. A pak teda, že když půjdeme, máme čas, tak si to zkrátíme o jednu zastávku. No, stát se nám to nevím stí a stíhneme vlak. Takže lidi, jak jste si určitě všimli, už jsme v muzeu, už jsme v Lužné u Rakovníka, což je muzeum DHV. A doufám, že jsem neřekl něco špatného. No a teď už jdeme zpátky, je něco okolo 4:00. No, po 4:00 a za pár minut jde vlak, se kterým jdem do Kladna. Z Kladna do... Jak to bylo? Skládá do Hostivice. Z Hostivic pak do, jdem tady má, pak do Prahy cyklohráčkem. Tady vidíte Buchara, krásného, úplně nádherného. No a nevím, co bych vám ještě řekl, já myslím, že už asi nic. Viděli jsme v zapálenou papouška, štokra, 5:07 a to je asi vše. No, takže zatím, tady se vám ozvem cestou. Čau. Kladno a dívejte, oni jsou opožděni snad. Tady jsou pampelišky. Tady jsou ještě pampelišky žluté. U nás už jsou odkvetlé a tady jsou ještě žluté. Wow. A on si mrčil, že jsem ušla plná nohu, nevím, co mu na tom vadí. A tady to vypadá jako nové. Kdyby vás to zajímalo, tak jsme šli prostě, vyšli jsme s nádražím. No to bylo možná ony. Přišli jsme z nádraží a šli jsme rovně a tady takto to vypadá. Nějaký sklad. Sklad, tady garáže. Jo. Tady jsou ti dva. No zamávají. Čekáme ještě 20 minut na spoj, potom pojedeme no tam, jak jsem to říkal, a pak cyklohráčkem do Prahy. Můžeme vysvětlit, čemu se směješ? Půjde nějaký pičovinou, kokos, kurvene. Co?
To tam dáváš? Ne. Jo, dám to tam. Zas a znova jsme tady v té díře. Tady ten člověk je úplně to vystresovaný. Tady ten natáčí vzkaz. No, trošku jsme nevychytali jedno spojení cyklohráčku a nastoupili jsme do špatného vlaku a skončili jsme v metru. Tak nebo spíš metru náhradní plán. Vystoupili jsme na Praha 9, což byla konečná jízda. Teď jsme na metru Hradčanská a jdeme dál na hlavní metru, takový náhradní plán, ale všechno zatím vychází. A tady ten si myslím pořád, že dnes stihneme vlak. Ale stihneme opět všechno. Já nechci, když tak přijedvala v 6 hodin ráno, ale... Však přijedeme ve 4, no, tak to... Po 4 bude vole v Přerově. Já jsem neměl. To je Roman. Zapomněl jsem včera natočit závěr, nebo spíš zapomněl, nenatočil jsem včera závěr. Večer jsme v expresu, který byl totálně narvaný, protože tam byl nějaký kolaps. Hlásili porucha zabezpečovací zařízení, porucha, ne porucha, něco ve stanici, nějaká mimořádnost ve stanici, pak u nás hlásili porucha trakčního vedení, bylo to prostě hodně. Takže jsme nakonec odjeli s 15 minutovým zpožděním, byli jsme na rvání, to byl na rvání, co šel Joshua do jídelního vouzu, tak říkal, že prostě stáli všichni na chodbičce, nebo všichni, takže stáli lidi na chodbičce a že to bylo prostě narvané. No, potom jsme akorát hrali ještě naše upravené kvarteto trošku a tak fakt jsme dojeli na setin pouze s 15 minutovým zpožděním, takže já si myslím, že úplně dobré. Jo, já bych to shrnul, nebyl to špatný výlet, příště nás možná pojede víc, uvidím, chtěl bych, aby nás jel víc. Ale to ještě nechám na budoucnosti. Tak jo, zatím zdar a někdy příště.